Jednička jede. Dvojka jede. Trojka. Rockman, cleared for takeoff. Winds from the north at 4 knots. Rockman, taking off. Out. Hightower, this is Air. Jo, to jste taky tady vidím, že je mám zavěšené. Taxi to runway. Over. Bluebird. Negative. Runway is busy. Hold position. Bluebird. Copy. Bluebird 2, ready for takeoff. Over. Bluebird, cleared for takeoff. Winds from the north. Winds are calm. This is flight. Roughman, airborne. Over. Roughman, proceed with your mission. Bluebird, cleared for takeoff. Winds from the north. Řeky hnedka u mostu, tak to bude dobrá. Tak, běžte, běžte. Točím. Já jsem dostal od flaku. Už nemám body žádný teda. To hlubu trvá. Točím na flak. A kde seš, Dana? Jsem nad cílem a mám vedle sebe staré vítko. Já taky vidím něco, co je možná staré vítko. Ale tebe nevidím. Kluci, já to točím domů, jo? Já tě utíká palivo a... Teče mi olej. Ta Lightning je eskorta, postarejte se. Starám se o to. Díky. Já vidím minimálně dva. Kde ten máš za sebou znovu to studovít? Ok. Já nemám moc rychlost už. Mrtvej Dané nebo ne? Je mrtvej, druhá starovítka je na severu, vysoko. Mám před sebou tu starovítku. A už zase na keto nalítává, keto pozor, stříjí po tebe. Jo. Ježiš, to je tak pancířované to. Střílí po mě Lightning. Jo, já jsem tam Lightning jednou asi. Bylo omylem. Jdu na něj, jo, můžu? Jo, můžeš. Já už jsem to smotoru. Já kouřím, takže se vracím. Něco mu upadlo, padá. Já se taky teda jdu vracet. Co to tady vidím?
nějaký letadlo tady padá, 109. Ty vole. Kde? Auf. Ne, v prděli, jsem se s ním srazil. Takže... Jsi živej? Ne. Jsi nad mrakama? No, jsem na onom světě. Nějaký letadlo přilítá, jak tomu letišti to vypadá. Na třetí hodině víš nějaké letadlo? Kouří, to bude asi, to bude přítel. Pod kurzu vidím. Jednomotorový, vypadá to jako 109. Vypadá za mnou. Nechávám ho, nemám dost rychlosti. Opavuju ho proti svým. Fůl za mnou. Rozumím, točím za ním. Jihova, jizla. Možná je tam druhej, ještě víš. Ne, to letí. Někdo další střílí, jinak to dobře, prosím. Jinak mě zase zastřelíte. Lightning je kdo za ním? Já. OK, jsem za tebou. Přímo nad městem dva kontakty, střílí po nich vlak. Teďka právě nad tím... Ježíš, to je ten Bradville. Ale letím právě na ten cíl. Na to baje, vidím ty letadla. Vidím. Je jich tam víc. Dole na mraku. Teda baje, tak právě padla. Můžem na ně? Jo, určitě. Přelit nad tím letištěm a je jich tam víc. Jsou fukáče asi, je to možné? Já mám bezko. Lighting ulevý, jo, bacha. Kouslo se mi to. To bude zatáčce, to bude někdo, super. Někdo hoří. Já, se mi to kouslo, vůbec nevím. Ty vole, tam jich je dole. Také bůhy. Ty vole, oni stříhli i na tu zem. Nejzlové. Ty vole, jich je tak šest, jo. Já nevím, po kterým mám jít. Taky jsem měl ten problém. A mě jedu ženu. Wow. Tak to musí být achieved. Já ještě honím z kurz 150. Nějaké tři fokáče. Taky jsem na tom kurzu. Tak bacha, abych nebyl jeden z nich já. Jo, tak to seš ty jeden. Takže jsou dva jenom. Jak jsi na tom, Foreste? Snažím se to dotáhnout na letiště. Kolik máte paliva? Já dost, protože furt hořím. Mám asi 60 galonů. Tak
si to hlavně nepokazme, protože tohle vypadá na medaile. A za mě už máme splněnou, už je po druhé hodině a to znamená, že ta patrola skončila. No, takže všichni přežili, super. Akorát Forest teda má poškozený letadlo, to si musí... Myslíš? No.